Na silnici to nechodí vždy podle našeho scénáře, proto je dobré vědět, co dělat v případě nehody. Když do někoho narazíte, zapněte nejdříve varovná světla, oblečte si reflexní vestu a na silnici postavte výstražný trojúhelník. V případě zraněných poskytněte první pomoc a volejte záchrannou službu. Poté zavolejte asistenční službu své pojišťovny. Policii volat nemusíte. V případě menší nehody bez zranění a se škodami do 100 000 korun. Pak stačí s účastníky nehody sepsat záznam o dopravní nehodě, připojit jednoduchý nákres, jak k nehodě došlo a pokud možno určit viníka nehody. Záznam nechte podepsat všemi účastníky, každý si ponechá jednu kopii pro pojišťovnu. Místo nehody a postavení aut si raději vyfoťte, nejlépe tak, aby bylo vidět i dopravní značení. Policii zavolejte vždy, když dojde ke zranění, poškození majetku třetích osob, když viník odmítá podepsat záznam o nehodě nebo když škoda přesáhne 100 000 korun. Haló, policie?